Oveček je tu spousta, to jsou naši parťáci. Tak, pojďte dál. To je jídelna bývalé malovické školy, dneska našeho dětského hospice a tady se snídá. Tak těch témat klíčku je spoustu. Tady to je taková křižovatka dění a je to pro mnoho lidí překvapivé a zároveň přirozené, že když sem třeba přijde rodina se dvěma, třema dětma, tak se tak různě lidi rozutečou potom domě, když to tady znají, někdo odběhne s naší dcerou něco vyrábět, něco se synem. Je to prostě dům, který je odrazem zkoumavého života a rození a umírání, sice to fráze dneska, že to je součást života, ale dost často toho utíkáme anebo z toho děláme téma a obojí je takový trošku škoda. Tak teď jsme v motorské nemocnici a těch pár pokojů po této straně chodby od roku 93, to je takový ostrov pro normální věci v rámci nemocnice, kde je spousta těžkých věcí a je to taková skromná svépomocná ubytovna pro rodiče, prarodiče, pro sourozence, někdy jsou tady i sami nemocné děti, když mají možnost se léčit ambulantně. Takže skromný příspěvek klíčku je, že se snažíme, aby měli kde ty rodiče složit hlavu, protože kdo není z Prahy, tak pochopitelně první, co řeší, kde budu spát, kolik mi to bude stát a budu si tam moc někde uvařit a jak tam budeme fungovat. A bude moc přijet manžel na víkend a když jsou Vánoce, bude moc přijet zdravá dcera, aby jsme byli pohromadě. My jsme z Lamanovy a to je Lucinka naše, ta právě byla na operaci. Lucka? Na kardiu? Na kardiu, no, se srdíčkem. Takže teďka jsme byli, už jsme tady po třetí, byli jsme na kontrole, všechno je v pořádku. To je úžasný, to gratulujem. No. Léčit dítě bez rodičů, to prostě není dobře. Ten přístup Family Centered Care je ve světě už úplně běžný, takže doufáme, že tohle je takový poměrně dobrý příspěvek k tomu všemu. Ahoj, viděli jste ho? No ne, tak já vám ukážu v tom domě, kde se odehrává ten život tady. Takže půjdeme do prvního patra. Tak tady teď bydlí maminka Pavlína s Adélkou. Ty sem jezdí už několik let, Adélka teda díl. Adélka sem jezdila i s bráchou. Dokud brácha byl s náma na tomhle světě, ten už tady není s náma. Tomášek teda 6 let už je v nebíčku, takže... Byl hodně vážně nemocný, narodil se vlastně s genetickou vadou. On tady byl opakovaně, my jsme sem jezdili hodně, jakoby na prázdniny a jezdili jsme si sem odpočinout. Když potom vidíte, že rodina je schopná dělat věci podle svýho, že Adélka se nebojí vzít do náruče svýho bráchu, který sice je jí dvojče, ale i malinkatej a je nemocný a mnoho odborníků by mělo jenom strach ho prostě pochovat a ona si k němu leze do postýlky. Spoustu normálních věcí prostě zvládáme úplně přirozeně. Někdy je problém, aby si rodina věci udělala podle svýho. A to je, myslím, velká role klíčku, abychom ne my radili rodičům, nebo jim říkali, co je dobře. My nevíme, co je pro ně dobře. Oni to vidí sami nejlíp. A pak vy najednou vidíte, že maminka je schopná nejenom dítě porodit, ale je schopná ho i vlastně nějak doprovodit a je schopná se s ním rozloučit a že od nás nepotřebuje, aby jsme ji drželi za ruku a dávali nějaké podpory a pozbuzení, ale aby jsme jí prostě dali prostor, aby si ty věci zařídila tak, jak prostě ona to cítí. A když tu má nějaký zázemí, úplně praktický, nějaký praktický servis, tak jsme nezažili nikoho, koho by to i neposílilo zároveň, kdo by prostě to nezvládl. Tohle je budova školy, kde se teď pohybujeme, budova bývalé školy. A tady je vlastně projekt, který budeme realizovat. Dětské hospice nemývají víc než 8 dětí najednou, 8 rodin. Ono i tak je to práce nad hlavu a navíc ta instituce má být potlačená úplně na maximum. Ocení jsou důležitá, protože vás pozbudí i v tom, že si řeknete, jako fajn, i ta společnost to nějakým způsobem vnímá a možná vám to i může někde otevřít dveře, protože pochopitelně potřebujete podporu pro tu práci, finanční podporu. A my máme poměrně hodně přísná pravidla, která jsme si dali ohledně reklamy. Protože jsme si řekli, že nebudeme nikdy používat nemocné děti jako reklamní předmět, jako reklamní artikl. Takže plešatý děti na billboardu, to nás bolí, protože to prohlubuje ještě víc tu propast, která mezi jakože náma zdravýma a těma jakože nemocníma je.